Žen v politice je zoufale málo a přitom do politiky patří. Mám skvělý rodinný zázemí. Vím, do čeho jdu, práci pro město znám a jdu do toho naplno. Profesí jsem kulturní manažerka. Založila jsem Diot a 5 let jsem ho vedla. 4 roky jsem strávila v zastupitelstvu a 2 roky v radě. Mám spoustu zkušeností, jak z politiky, tak z řízení. Chápu, že řídit město je něco mnohem složitějšího, než řídit instituci. Ale za mnou stojí tým lidí, tým odborníků, se kterými to zvládnu. Lidi ve Foru Jihlava mají zkušenosti a dovednosti a ve svých oborech už něco dokázali. Ve volbách 5. a 6. října se bude rozhodovat o tom, jestli bude Jihlava dál přešlapovat na místě, anebo jestli se z ní stane sebevědomé centrum Vysočiny. Jsme Fórum Jihlava a děláme to srdcem i hlavou.